Dobrý den. Tak, jsme vám tady natáčeli, jak se dělá papája koktejl. Papája je to jedno z ovoce z našich řady. Vyvážíme celkem 8 dření exotického ovoce. Když jsme natáčeli, tak se nám vybila kamera, takže jsme použili teďka druhou kamerku. A já bych vám rád ukázal, protože mi tady přestalo otravovat ty naše kámošky vosy. Jak vypadá, když dáte vlastně 100 gramů tenhle drený pytlík do mixéru, jak se dělá vlastně milkshake z papáji. A je to strašně jednoduchý. Vezmete pouze jeden pytlík, dáte do mixéru, přidáte 2 cl mlíka a máte takovýhle úžasný koktejl. Já doporučuji, klidně můžete vzít i čtvrtku banánu, není to na škodu. Vznikne vám takovýhle hustý nápoj, který je i hustý na chuť. Samozřejmě na vůni, takže kdokoliv, co máte rádi mléčné věci, doporučuji si to nakombinovat takovýmhle způsobem. Ještě co jsem zapomněl říct, dali jsme do toho 2 lžičky třetinového cukru, ať je to sladší, protože každý ovoce má svoji sladkost, takže je někdy dobrý to dosladit. Jak vidíte, láká to vosy, je to fakt dobrý. Jo, vyzkoušejte to, to je celý.